Čau, já vás znám dnešní videa a dneska tady máme asi úplně, ne, první není, je asi třetí video s fotbalovou tématikou, protože první dvě, co si tak vybavuju, byly dvě videa z FIFA Mobile, kterou už ani nehraju. Je mi jasné, že tohle nebude mít moc zhlédnutí a taky, že si ty views úplně doseru, už jak jsem si je zesral Minecraftem, tak je mi jasné, že tím to se mi taky doseru a bude to mít úplně minimální views, ale řekl jsem si, že to prostě chci natočit. Dneska jsem na oficiálních stránkách UEFA a dneska budeme předpovídat, jak dopadne letošní euro, které začíná v pátek. Než se do toho pořádně pustíme, tak jsem zapomněl ve videu zmínit, že máte dát 50 lajků a do komentářů mi rovnou můžete napsat, kdo si myslíte, že to vyhraje, jak si myslíte, že dopadne Česko nebo Slovensko. A v popisku videa budete mít odkaz na tuto stránku a můžete si to zkusit a pak v komentech můžete se mnou porovnat, jak moc podobné jste to měli. Nevím, kdy vám to vydám, já to teďka točím 8.6. V úterý. Je možné, že vám to vydám den předtím, je vám to možné, že vám to stihnu vydat ještě dneska a je možné, že vám to vydám až v ten pátek, jo? Ještě se rozhodnu. Nicméně, pokud je sledujete na IG nebo jste viděli zrovna nějaký ten ask, kde jsem to říkal, protože jsem si skoro jistý, že nebyl jenom jeden, tak ano, dříve jsem hrál fotbal a ano, o fotbal se zajímám, jo, tak jenom, ať někteří nejste hrozně překvapení, s tím, že předem řeknu, nevím dopředu ani koho chci, ať to, aby to vyhrál, dám to asi podle těch zápasů, které budou v tom playoff pak, plus to občas budu asi dávat taky, jak to těm týmům přeju a nejen tak, jak si myslím, že to dopadne, jo, protože hádám, že asi Čechy dostanu do čtvrtfinále až, jo, myslím si, že to tak udělám. Chci to být trošku realistický, to znamená, že je nedostanu do finále, ale zase chci něco, co jako nebudu z toho mít úplně blbej pocit, jo, nechci nás nechat čtvrté ve skupině, jo. Nicméně, nebudeme to zdržovat, protože už to tady celkem dlouho obkecávám, dávám play a jdeme hrát. Takže, skupina A, první dávám asi Itálii, to asi jakože jasně. Mám pocit, že Turecko skončí poslední, nevím proč. Tady ta skupina je pro mě prostě celkem relativně prostě těžká, jo. Že jako nevím ani, jestli ti Turci třeba neskončí druzí. Reálně nevím, kámo. Je true, Turci tam nemají fakt jako žádný hráče mi přijde skoro. Jako nějaký dobrý extra. A tím neříkám, že mají zase špatný tým. Dám asi na druhé místo Švýcary. Jen tak prostě, že taky tam nemají už zrovna moc hráčů, protože Šaka a Šakiry už prostě nejsou to, co bývali a pak tam žádné jako moc super hvězdy nemají. Uvažuju, tak ten Velstar dám. Ale uvažuju, zda to Turecko asi nechám poslední, ale uvažuju, zda Švýcary nedat za Wales. A nebo v téhle skupině jsem právě dost uvažoval, jestli třeba i ta Itálie neskončí druhá. Že jako je za stru, když si to vezmu takhle, tak si myslím, že Turecko by je neporazilo já to nechám takhle, jo? Protože tahle skupina je pro mě fakt celkem těžká, takže já to nechám takhle. Skupina B. Tady jsem si ale skoro jistý, že ta Belgie to vyhraje a že Fini skončí poslední. Fini jako takový mám relativně rád, nedělají mi žádný problém, ale co? Je tam Kamara, takže Fini skončí poslední. A teď popravdě nevím, jestli Dáni nebo Rusové. Zkusím si to obvodit takhle, jo. Jak si myslím, že dopadne zápas Dánsko-Rusko? Okej, už vím. Nevím teda kolik, tipnu si třeba 2-1, třeba to vyjde, jo. Jen tak pro srandu, jo. A myslím si, že Lord Braithwaite zachrání Dány a postoupí dál. Skupina C, to je hodně zajímavá. Popravdě je mi hrozně líto, že místo Ukrajiny třeba nejsme my, protože to si myslím, že ten postup bychom měl daleko jistější. Chvíli jsem teď popravdě uvažoval, ale asi jo, asi Nizozemci skončí první, jo, ale nevím. Ukrajina má pocit, že asi druhá. A teď popravdě. Jakože, jo, buďme si k sobě upřímní, Makedonie asi moc šancí nemá, takže z logického hlediska bychom to dali takhle, že jo? Myslím si, že tohle je jedna ze skupin, kde se fakt jako shodnu s hodně lidma, co se týče to pořadí. Ale já nevím proč, mám takový pocit, nebo už jenom z důvodu, že jim to trošku přeju, tak je to, že bych Makedonii dal na třetí místo. Ale mám takový pocit, že mi to moc nevyjde.
E tak víte co, já z důvodu, že jim to přeju, tak to tak udělám. Já tu skupinu dám takhle, ačkoliv jsem si skoro jistý, že ta Makedonie prostě skončí poslední, tak jim to přeju, tím pádem je dám třetí. Dámy a pánové, naše slavná skupina, teďka vlastně dvě, protože pak tady máme Slováky. Popravdě jsem si myslel, že my jsme skupina F, ale nevadí. Čechy samozřejmě první dávat nebudem. Já to takhle mám, myslím si, že to má hodně lidí už jenom kvůli toho, že nám to přejou. Takhle podle mého skončí tahle, nebo takhle bych si přál, aby tahle skupina skončila. Z logického hlediska pochopitelně bych chtěl, aby Češi skončili první, ale musíme taky trošku realisticky na to myslet. Hodně důležitý budou první zápasy této skupiny, což je vlastně Česko-Skotsko a Anglie-Chorvatsko. Jestli neporazíme Skoty, letíme domů automaticky, protože jsem si skoro, já jsem si úplně jistý, že jako Skoti nevyhrajou skupinu a my neskončíme druzí, jo, protože jestli prohráme se Skoty, tak je asi konec automaticky. Myslím si, že na Chorvaty máme malinkou šanci, samozřejmě není velká, ale šance tam je. Anglii si myslím, že už po druhý neporazíme, ale prostě si myslím, že Chorvati zase skončí poslední, jo. Necháme tu skupinu prostě takhle, myslím si, že tohle naprostá většina lidí, kteří to neberou podle jako tak, jak si to fakt reálně myslí, ale podle toho, co Česku přijal postup, tak většina lidí podle mě tu skupinu si myslí, že skončí takhle, stejně jako já. Teďka tady máme dvě skupiny smrti, to Ečko teda ještě asi jako ne, ale to, co si budeme, to na Slováky celkem drsný. Ale skupina F je teda skupina smrti, jak se patří. Skupina E teda, jako reálně, teďka, jak jsem tam chtěl dát Španěly na první místo, tak mi tak jakože blízklo, že vlastně Španěly nemají Ramose, ačkoliv, já vy o tom určitě víte, pokud je nějak sledujete. Ano, jsem fanoušek Barci, jo, to asi víte. Ale já si myslím, že bez toho Ramose tam toho tolik neudělají. A víte co? Já ačkoliv bych to Španělsku přál Slováku bych to přál nejvíc. Ale jako přál bych tím to asi víc než Polákům, tak já si myslím, že Španělé skončí druzí a že Leva Poláky dotáhne na první místo, ačkoliv Leva nepatří mezi mé úplné oblíbence, tak musím uznat tuto sezónu, tento rok a všeobecně momentálně patří k naprosté špičce světového fotbalu. A opět, kvůli toho, že jim to přeju, ačkoliv vám takhle to řeknu, jo, Švédy mám asi radši než Poláky, tak jak jsem říkal, chci to dělat trošku realisticky, ale zároveň, abych jim to přál. To znamená, že i když to Švédům celkem přeju, tak je dám na poslední místo proto, aby Slováci mohli skončit třetí a mohli postoupit. A teďka to největší drama, jo, jako Francii dám na první místo, protože mám z toho takovou intuici, že prostě skončí první. Vím, že včera Němci hrozně drtili Lotyše a nevím, jak to skončilo. OK, bylo to 6-0 asi v 50. minutě, což já jsem si říkal, že jim dají 10, jo, skončilo to 7-1, což samozřejmě není špatný, ale kvůli tohoto zápasu si myslím, že Němci postoupí. Myslím si, že ano. Jo, myslím si, že ty první dvě místa budou takhle, ne-li převráceně, protože Francie, nevím, kdy hrá poslední zápasy, mám tady otevřený live sport, ale kouknu na to, jo. Francie poslední zápas hrála s Velsem a vyhrála 3-0. Já si myslím, že ty první dvě místa budou asi takový a já jako nechci nasrat fanoušky Ronalda, ale já nevím, jako jsem si skoro jistý, že letos to Portugalci nevyhrajou. Myslím si, že ačkoliv Portugalci jsou velmi kvalitní tým, tak si myslím, že letos to jakoby nevyhrajou. Myslím si, že zrovna tým jako Portugalsko úplně nemá na to vyhrát to dva, to nejsou roky, ale prostě dvě eura po sobě. Ale teďka, když jsem se zamyslel, to už není jak 2016, to si myslím, že mimo fanoušku Ronalda by asi nikdo neřekl, že to Portugalsko reálně vyhraje. Protože v té době, co si budem, tam jako moc těch hvězd neměli až na Ronalda. A co si budem, teďka tam mají ještě Jotu, Fernandeše, Felixe, takže já si myslím, že asi Portugalci jako skončí třetí, jako asi jo. Asi ta skupina skončí takhle. A teďka tady máme, mám určit pořadí těch třetích týmů. Dám to tady, jelikož tady to asi dám podle toho, jak to těm týmům přeju, protože a částečně zase, stejně jako doteď, prostě částečně to dám i tak, jak si myslím, že to skončí, že já to tak míchám, jo. Snažím se týmy, kterým přeju postup, dát co nejvíc, aby se dostali, ale na druhou stranu to chci trošku reálně. A tím pádem bych to dával i podle těch skupin celkem.
Jako Portugalce bych z logického hlediska, kdyby to bylo jenom, já jsem ze startu chtěl říct, že to dám podle těch týmů, jak jsou dobré, nebo jak jim to přeju. Ale já bych se mohl zaměřit i na ty skupiny, jak vypadají. Ale já to tak asi neudělám, já to dám fakt podle toho, jak jim přeju. Ale zase opět, aby to bylo trošku reálný, Portugalci mají těžkou skupinu a myslím si, že vytřískají jenom 3 body s Maďarskem. Což 3 body podle mě bude mít většina týmů, ale je tam dost možná šance. Vlastně to by nedošlo, Makedonie nemusí ty Rakušany porazit, Makedonii stačí, když s Rakouskem remizují a budou mít lepší skore, takže já si myslím, že ta Makedonie reálně nějakou tu šanci má. Tak okej, hele, já vás mám rád, bratři, já nejsem jak vy na TikToku. Jo, pozor! Tady označíš jenom ty týmy, které si myslíš, že postoupí. To jako neděláš pořadí, OK. Tak to pak Slováci jsou jasní. Dám i ty Portugalce, jo, protože prostě mají dobrý tým a myslím si, že není jistý, že nepostoupí. Myslím si, že ta skupina skončí takhle, ale je klidně možný, že Portugalci Němce přehrajou. Z Rusů jako Rusy nevím, Velsu to moc jako nepřeju, takže já dám Chorvatsko a zkusím tu Makedonii. Jo, já jí dám jenom proto, protože Makedonie je tým, který se prostě moc často jako na euro nedostává. A z toho důvodu jim to jako celkem dost přeju. A máme tady playoff, předpokládám, že se nám to vylosovalo nějak náhodně. A už vidím pár jako dvojic, ale jdeme postupně. Tohle je těžké utkání. Tohle Belgie-Portugalsko. Já mám pocit, že Belgii chybí Bruyne, ale já mám takový pocit, že do této doby se jim stihne jako uzdravit. Belgie tam samozřejmě má i třeba týmy jako Lukaka a podobně. Myslím si, že to zápas bude hrozný boj a nevím, koho dám. Tím pádem dám asi týmy níž, jo. Dám Itálie, Ukrajina. Dobrý, chci to reálně, dám tam Itálii. Jo, já to opět označuji jenom. Ukrajině bych to přál víc, Ukrajina mi přijde jako nesympatičtější stát, ale prostě je mám trošku radši než Itálii. Není to kvůli nedávné prohře 4-0 s Itálií, ale prostě Itálie mi nikdy moc nesedla jako fotbalový tým. Máme tady Makedonii a já samozřejmě dám Francouze. Česko-Španělsko. Guys, tohle jakože, vy mě asi Slováci zabijete, protože nevím, mám pocit, že tam hrajete s Nizozemcema, nechci asi úplně, ať vidíte koho ne, vy to musíte respektovat, OK? Já to dávám tak podle mého názoru, koho tam více chci, nebo částečně i koho si myslím, že postoupí. Já si myslím, že Španěle jsem viděl kousek nedávného zápasu s Portugalskem. Nemají tam tolik těch hvězd z nějakého důvodu, přitom si myslím, že Španělsko má hodně kvalitní hráče. My pokud dneska neporazíme Albánii aspoň 3-4-0, tak se bojím, že jako nepostoupíme ani z té skupiny, ale já dám, dámy a pánové, Čechy. A to jenom z důvodu, že já to prostě přeju a že Španělé oproti jiným týmům tady jsou ještě relativně reální na postup. Polsko-Chorvatsko. Chorvatsko reálně, regulérně jediný hráč, který tam Chorváti mají, tak je prostě Modrič, protože je mi jasný, všichni řekněte a co Rakitič? Seš fakt na Barcelonu, nedáš, zapomeneš na Rakitiče, vole! Já nevím, jak moc je to, mně přijde, že si to dost lidí jakože nevšimlo, nevím proč. Přijde mi to tak, protože všude vidím jakože Rakitič bude hrát skvěle na Euro, nebo něco v tom smyslu, ale on jakože Rakitič ukončil reprezentační kariéru, jo, takže reálně Modrič je jedinej, koho Chorvatsko momentálně má. Takže já dám Poláky. Německo, Anglie. Tohle je zajímavá dvojice. A popravdě v tom nemám asi takové dilema. Ačkoliv je to dilema, celkem nevím pořád, koho tam dám. Tak je to podle mě větší dilema než tohle. A o Anglii slyším, jak všude všichni básní, že to Euro vyhraje. Je pravda, mají skvělý tým letos. O Německu jsem mockrát neslyšel, že si lidi myslí, že to vyhrají. Dám asi Anglii, ačkoliv by asi jako Anglie popravdě je něco jak Itálie. Ty dva týmy mi prostě nesedí. Oni jsou prostě týmy, které mi bezdůvodně prostě nesedí a nemám je rád. Tak i přesto
dám prostě Anglii, i kdybych to Němcům přál prostě víc. Dostáváme se k vám, Slováci, dostáváme se k vám, bratia. Já prostě musím tam dát Nizozemce, je mi to extrémně líto, ale musíte respektovat můj názor prostě, jo. Já vím, že jsem Čechy nechal postoupit přes Španělsko, ale přísám, ne, nepřísám. Nevím, bylo by pro mě asi trošku dilema, kdybych měl Nizozemsko, Česko, jo, to bych asi trošku váhal, protože bych to chtěl trošku reálněji. Určitě si myslím, že je reálnější, že postoupíme přes Španělsko, než přes Nizozemsko. Letos určitě. Nizozemci mi přijde, že plus minus od roku 2015, vlastně po mistrovství, tak se relativně zhoršili. Ale myslím si, že teďka mají jakože Depay, mají De Jonga, mají Delicta, Van Dijk je asi furt zraněný, co tak vím, nevím. Nicméně určitě mají dobrou generaci, takže já si myslím, že Nizozemcům to půjde. Švýcarsko, Dánsko. Oh, tak tohle je jedna z překvapujících dvojic podle mě, že jako málo kdo by asi řekl, že jeden z těchto dvou týmů prostě bude v top osmičce. Já asi, popravdě, Švýcaři, tam fakt jako jediný, koho si teď vybavím mimo Shakiriho a Shaky, tak je myslím Babu. A to je tak všechno, koho si vybavím ze Švýcarska. Z Dánska samozřejmě takový Eriksen už není co býval, ale pořád je tam třeba takový Schmeichel a myslím si, že by mohl chytat fakt dobře. Teoreticky vlastně Švýcaři tam taky mají Sabra a Burkyho, že nevím, kdo z nich bude chytat úplně. Nicméně já mám Dány, protože si myslím, že mají lepšího brankáře a že Lord Braithwaite to vyhraje. A dostáváme se k této dvojici. Já si popřemýšlím a pak se vám ozvu. Dámy a pánové, dávám Belgii. Není to z důvodu, že to Portugalsku nepřeju, ačkoliv jim to moc nepřeju, ale tento zápas jsem se zkusil fakt zamyslet jako v realitě a myslím si, že prostě Belgie má momentálně lepší tým než Portugalsko. Já nechci nasrat fandy Ronalda, ale já si myslím, že tento rok je trošku overrated. Myslím si, že jako nehraje dobře. Já Ronalda respektuju, nejsem jeden z těch kidů, kteří prostě ha, Ronaldo je horší než Messi, ačkoliv toho názoru jsem, tak Ronalda respektuju a není to tak, že bych ho vyloženě nesnášel. A myslím si, že prostě tato sezona se mu fakt nevyvedla, jo. Takže myslím si, že na Euru to taky moc neudělá a jelikož si myslím, že tam asi předpokládám, že Portugalsko zrovna opravdu nebude nechávat Ronalda sedět na lavičce a dát tam někoho jinýho, tak si myslím, že ta Belgie postoupí. Jdeme na čtvrtfinále a tady dávám Belgii z důvodu, že tu Itálii nemám rád, jo, protože je to napíravý duel, ale myslím si, že i kdyby, tak bude to velmi vyrovnaný zápas, ale myslím si, že ta Belgie by přece jen postoupila. A samozřejmě dávám, ne, já jsem říkal, že to chci seriózně, takže na Francii fakt podle mě nemáme už, jo, to jako čtvrtfinále na Česko v této formě, nejsme v roce 2004, čtvrtfinále na Českou republiku v roce 2021 si myslím, že je skvělé a nikdo nemůže pak říct, že se za svůj národ stydí, jako se to skoro dalo říct v mistrovství světa hokej, kdy jsme vám nepostoupili ze skupiny. Polsko, Anglie, Leva to dotáhl za celý svůj tým podle mého dost daleko, ale myslím si, že ta Anglie je prostě přehraje. Nizozemsko, Dánsko, asi to Nizozemsko, OK. Nizozemsko to asi jako dá, tohle už asi Braithwaite nezachrání. Máme tady poslední čtyři a já už asi vím vítěze, ale nechte se překvapit. Tady tohle je opravdu trošičku jakože, určitě ten zápas bude vyrovnaný. A nevím, jestli Anglie není větší favorit, protože fakt jako Anglie je možná úplně nejčastější tým, u kterého vidím, že to prý letos vyhrajou. Ale já prostě z důvodu, že jim to prostě nepřeju, Anglii, jak jsem říkal, nemám prostě rád. Dám prostě Nizozemce, dám Holandsko, protože jim to prostě přeju víc. A tady dám Francii a Francie, Nizozemsko, určitě se to, nám to tady dovinulo hodně, hodně zajímavě, hodně daleko a já asi si myslím, že to jako Francie letos vyhraje. Myslím si, že Francie má nabombený tým, mají N'Golo Kantého, k
který letos hrál samozřejmě famózně. Mají Benzemu, který se vrátil do repre a myslím si, že ačkoliv jsem ho donedávna neměl rád, tak vlastně v posledních pár týdnech na mě udělal velký dojem, ačkoliv jsem fanda Barci. Celkem jsem si ho oblíbil a myslím si, že je dost underrated. Samozřejmě tam mají Kyliana a další hráče, takže já si myslím, že to Francie letos prostě ukope. Nizozemce mají hlavně De Jonga a Depay, kterým bych to přál jakožto fanda Barci, ale myslím si, že na to, aby porazili Francii, už by těch hráčů potřebovali ještě o něco víc. Takže já si myslím, že to dopadne takhle. Můžeme si to ještě jednou zrekapitulovat. Půjdeme tady teda. Myslím si, že postoupí Itálie se Švýcarskem, Belgie s Dánskem, Nizozemsko, Ukrajina, Anglie, Česko, Polsko, Španělsko a tady Francie, Německo a v tabulce třetích týmů si myslím, že to nějak záhadně ukope Makedonie, což si vlastně nemyslím, protože si myslím, že pokud postoupí, teda jako pokud skončí třetí, tak si myslím, že by musel mít hrozný laky, aby ukopali tři body a myslím si, že Wales s Ruskem úplně tady jeden mít nebudou, takže já si myslím, že jako tyto tři týmy jsou klidně reálné, že na tom třetím místě postoupí, ale myslím, že ta Makedonie úplně ne, ale jako jsem říkala, jim to prostě přeju. Belgie velmi po velmi těsném utkání postoupí přes Portugalce, Itálie přes Ukrajinu, Francie jednoznačně přes Makedonii, Češi nějak záhadně vyřadí Španěly, Lewandowski porazí Chorvatsko, Anglie v napínavém duelu vyřadí Němce v osmifinále, a se snažili, jak se snažili, tak Slováci bohužel podlehli Nizozemsku. A poslední zápas osmifinále Braithwaite vyřadil Švýcary. Belgie vyřadí Itálii ve čtvrtfinále. Česko má fantastický úspěch, kdy se dostalo do čtvrtfinále, ale na Francii už nestačili. Leva už bohužel proti Anglii nic nesmůže. Braithwaite už Nizozemce neukope. Francie po napínavém duelu porazí Belgii. V samém případě v napínavém duelu vyřadí Němci Anglii. A po výsledku třeba 3-1 vyhraje Francie mistrovství Evropy. Já dávám safe a já jsem moc rád, že jste tohle video dokoukali do konce. Pokud jste ho tady dokoukali, tak napište do komentářů hashtag euro, jo? Nemusíme vymýšlet nic složitého, napište tam hashtag euro. Napište mi do komentářů, kdo si myslíte, že to vyhraje z vašeho pohledu a kde si myslíte, že se dostanou Slováci nebo Češi. Já se s vámi loučím a u dalšího videa. Čus!